Ok, takže čau lidi, tak vás vítám u dalšího videa a určitě jste si říkali, že v posledních dvou videích byl ten obraz trošičku jinačí a já jsem teda sice jenom na svůj, jakoby, na svůj Facebook, kde mám takový fanpage, ale nedal jsem to ještě na YouTube, přičemž vlastně jsem už jakoby něco takového nahrával, ale no, jdeme na to nějak. Zhruba před třema čtyřma dnama mě došel takový jeden krásný balíček, ve kterým byla taková krásná jedna věc a to je tenhle ten Canon 1200D, který jsem si vlastně koupil nejenom čistě jakoby na YouTube, na nějaký jakoby kvalitnější video, ale čistě proto, že bych zase jakoby začal nějak rád fotit. A vlastně pro zrovna třeba ten Canon jako 1200Dčkovej, je to z toho důvodu, že já jsem koukal po nějakých jakoby levnějších jakoby zrcadlovkách na ten jakoby začátek. A na Alze tam prostě měli za celkem pěkný peníze jak vlastně foťák, tak ještě další věci, ty si jakoby pak ještě ukážeme. Ale teďka bych se z toho obrazu rád přepl na tenhle ten obraz, takže... Takže lidi, já myslím, že takhle prostě by asi šlo a bez nějakého okecávání se dáme do samotného unboxingu nebo jakoby představení toho mého foťáku. Koupil jsem si teda Canon EOS 12D, který je schopen nahrávat ve Full HD na 25 fps, co si myslím, že bohatě stačí. Má to 18 megapixelový foťák se 4-palcovým displejem, který je sice není výkropný, ale to až tak nevadí. A teďka se dáme k tomu, co jsme vlastně jakoby dostali. Ono to vlastně jakoby přišlo, ten foťák přišel v jednom balení, kde vlastně bylo úplně všechno, co vám teďka představím. A za 9800 si myslím, že ta cena nebyla tak špatná a jdeme na to. Takže vlastně byl tady takovýhle klasický obrousek, který se používá, nebo hadří, který se vlastně používá na ochranu displeje, nebo teda objektivu. A je to takový klasický jemný povrch toho hadříku a je to fakt čistě jenom na ten objektiv. Ale ať už si koupíte jakýkoliv foťák, jakoukoliv značku, furt to tam bude, protože prostě to máte na ten objektiv a jen tak jakože nějakým obrouskem se to asi jen tak utírat nedá. Jako druhá věc tady byla vlastně jakoby paměťová karta, která byla 8GB, tu si musím upgradenout na alespoň 32GB, protože kvalita videa ve Full HD trošku zabírá hodně místa, víc než jsem čekal. A pak tady vlastně byla ještě baterka, kterou si tak ještě musím říct jednu, protože vlastně nikdy jakoby nevíte, kdy vám ta jedna jakoby klekne a pak jste jakoby prdeli, že ho víceméně s tím nahráváním. Pak tady vlastně byl klasický popruh na ten foťák, čistě na volné nošení. Dá se to jakoby i bez toho nosit, ale myslím si, že popruh je popruh a ono jako si pak rozmyslíte, jestli chcete mít v roce 10 000 anebo radši na krku v bezpečí. Vykladatelnost toho popruhu je v tom, že tady má takovýhle jakoby vystužení, doufám, že to bude vidět tady takhle, kde vlastně to máte ochranu na krk, jako na kůži, proti spálení a vlastně tím, jak to máte dlouho na tom krku, tak jakoby kvůli dření kůže a takhle. Popruh zhruba okolo metru, myslím to nějak může mít okolo metru zhruba asi a já jsem to teda ještě ten popruh neskoušel, protože to ještě musím nasadit, ale čekám s tím, že to bude celkem jako praktický, protože už mám jakoby vyzkoušený nějaký popruhy z jiných fotáků, co jsem jakoby nosil. Takže si myslím, že to bude úplně v pohodě. A poslední věc tady vlastně byla brašna, která vlastně je tady. Je to taková jakoby černá brašna. Hnedka na úvod popruh vlastně taky tady takhle máte, jakoby přes krk, který je jakoby volitelně nastavitelný a celkem pohodlný. Já teda jsem tam už měl jakoby na sobě a není to nějaká těžká váha, takže třeba dvouhodinový jakoby nošení nemám problém jakoby s krkem nebo se zátěží na rameno nebo takhle, což je celkem v pohodě. A hlavně je praktický v tom, že máte tady takové tři přihrádky, kde vlastně jako máte na foťák a asi smysl, jakoby tak říkám, že to bude na dva objektivy třeba. Přičemž tady máte prostor na kabeláž a baterku, teda aspoň podle mého, protože co by se tam jakože asi do čeho dali. A pak tady dole je takováhle přihrádka na ty samé věci, na kabeláž a baterku, ale třeba celkem můžete dát i, já nevím, třeba ten ubrousek nebo nějaký další své věci, co tam třeba jakoby budete vy třeba jakoby nějak potřebovat. Pak samozřejmě tady jako byly nějaký návody a nějaký CDčka, ale to mi jako přijde takový jakoby nezbytné věci. Zkrátka, pokud jste nějaký levný foťák na začátky, neříkám, že když to je můj první foťák, že hnedka jo, dobrý, to si koupte. Je to čistě na vás, co si koupíte, já jsem jakoby hledal podle ceny. Hodně dlouho jsem to hledal na YouTube, co se týče testy videa, zaostřování, kvalita fotek, kvalita videí.
Nakonec jsem si řekl, že OK, hele, mohl jsem si koupit Canon 700Dčko zhruba za 15 000, to tam nějak byla ta cena. A já jsem si řekl, hele, tady prostě máš za 10 000 celkem dobrou kvalitu na start, nějaké věci jako vybavení a nesmírně jsem spokojený s tím, jak to vypadá. Už jsem dal nějaký videa na YouTube, už jsem zkoušel nějaké fotky, spokojenost. Takže doufám, že se vám tohle samozřejmě líbilo. Určitě tady ty lajky nebo mi odebírejte, abyste viděli i tou krasavicí nějaké další videa. A jo, já se sama loučím a čau.